Dobré děti, vážení rodiče, vítám vás poprvé oficiálně na půdě základní školy ve Ždírci nad Doubravou. Nastává pro děti, ale i pro vás rodiče, jeden z nejvýznamnějších dnů v lidském životě. V podstatě končí takový ten úplně věk nejhravějšího mládí a dětství a začíná věk, kdy už děti budou muset, ať už chtějí nebo nechtějí, přijímat určité povinnosti a chovat se trošičku jako dospělé. A to je, myslím, významný mezník a já vám mohu slíbit, že my za všechny pedagogické pracovníky sám za sebe se budeme snažit, aby to pro ty děti tady bylo co nejpříjemnější. A kromě toho, že se to hodně naučí, aby se také naučili mezi sebou dobře komunikovat a žít s kamarády, se spolužáky, s mladšími i staršími. To je strašně důležité. Děti ve Ždírci mají tu výhodu, že nepřichází do úplně nového prostředí, ale že jsou zvyklé chodit do školky, která je spojená i se školou. To je velká výhoda a věřím tomu, že právě kvůli tomu se mnoho z vás vůbec nebálo do školy poprvé přijít, protože to je jenom postup z jednoho místa budovy do druhého. Dovolte, abych vám, milé děti a vážení rodiče, představil ty nejdůležitější osoby naší školy, které se budou vašim dětem příštím školním roce, předpokládám, v dalších školních letech věnovat. Paní učitelka Soňa Voralová bude třídní učitelkou třídy 1A. Paní učitelka Jana Rikrová bude třídní učitelkou třídy 1B. A paní učitelka Věra Danišková bude třídní učitelkou třídy 1C. No a teď po tom krátkém uvedení a představení bych poprosil náš sboreček, aby nám předložil to tu. Práce, práce, práce na
si prací, ale taky tištěná. Jída zabrala, něco zbabrala, ale přitom zpívala si tralalalala. Tralalalala, tralalalala. Předpokládám, že vy budou velmi nakloněni tomu, aby se o tom, co potřebuje vaše dítě, kdykoliv s vámi pobavili. Tak to samé vám mohu slíbit za sebe i já a možná, že jsem zapomněl udělat to nejdůležitější. Moje jméno je Ota Benz a od 1. srpna jsem ředitelem školy ve Dírci na Dobrou. To je možná taková významná změna, kterou jsem si já ani neuvědomil, protože generace a generace dětí a dneska už vlastně dospělých tady na tomhle místě vítám pan ředitel. Kterého tímto pozdravuji a děkuji mu za všechno, co pro školní a posláze i dospělé děti tady ve Dírci udělal. Představuji vám také zástupkyni paní magistru Hojnou, se kterou vlastně se budeme společně podílet na vedení školy a myslím, že mohu za nás za oba slíbit, že pokud budete chtít kdykoliv cokoliv řešit, pokud budete chtít kdykoliv se s námi pobavit, budeme vaším. Budeme vaši ústy vždy naklonění, takže kdykoliv přijďte, zavolejte, domluvte se, vždycky se vše dá řešit čas bez problémů a tomu vás také vyhledá. Takže děkuji vám a nyní bych poprosil, o slovo pana starostu, města Dírec nad Doubravou, pana Martince. Děkuji, hezké dopoledne, vážení rodiče, milé děti. Děkuji panu řediteli, že mě pozval na tradiční vítání žáků prvních tříd. Chtěl bych říct, že letos je pro Dírec taková významná událost. Otvírají se tři třídy první, což nikdy v historii našeho městečka nebylo. A vůbec 53 dětí do první třídy, to je rekordní počet. Já jsem loni zmiňoval, že 47 dětí je rekordem, tak letos tento rekord je překonán a mám dojem, že tak už to na dlouho asi zůstane, protože ten boom narození dětí zase pomalinku upadá. Čili historicky největší počet dětí jde do prvních tříd ve Ždírci, otvírají se tři třídy, což tady ještě nikdy nebylo. Já bych chtěl popřát dětem, aby se jim ve škole líbilo. Paní učitelkám, ty jsou milé, to už vidíme od pohledu, tak aby se jim dobře učilo. Panu řediteli přeji, aby se ve Ždírci moc líbilo. Paní magistra Hojná je tady zvyklá, tak proto to není nic nového, ale pan Benz dojíždí do Přibyslavy. Zatím za ten měsíc, co jsme spolupracovali, mohu říct, že se těším na tu spolupráci do budoucna, protože problémy řešíme velice pružně.
Jen ještě takovou jednu věc bych řekl, že v nejbližších dnech se začne se zateplování budovy školní jídelny. To je ten poslední pavilon, nejstarší vlastně. A mělo by to být hotovo zhruba do poloviny října, takže tam možná budou drobné změny ve vaření, nevím, jak to všechno zvládneme. Výměna oken, fasády, střechy. Bohužel se to nedalo udělat o prázdninách, protože možná víte, že stát se snaží vyčerpat peníze z evropských peněz, těch fondů, a otevřel na jaře teprve žádost na možnost na zateplení. Soutěž, všechno to trvá určitou dobu a teď není nikdo, kdo by vyrobil takový počet oken. Takže 9. září začneme vyměňovat okna a dokonce zhruba do poloviny října by to mělo být všechno hotovo. Takže to bude taková jedna z posledních věcí stavebních větších úprav, aby ta škola byla ještě hezčí než je teď. Aby se tady dětem líbilo a vy rodiče, abyste byli spokojení. Jsou spokojené děti, doma jsou spokojení rodiče. Takže všem přeji krásný školní rok 2013-2014. Prosím také o krátké vystoupení i přítomného pana místostarostu Miklas. Dobrý den, já jenom velice krátce. Dětem bych chtěl popřát hodně úspěchů ve škole a rodičům co nejméně starostí s dětma a přeji vám teda pěkný školní rok 2013-2014. Milé děti, a nyní už nastává ten nejdůležitější chvíle, kdy vy oficiálně se stanete těmi prvňáky, protože si půjdete převzít upomínkový list a ještě knížky věnovalo, a tady mě to štíří, a pomalu, až se naučíte číst, tak je společně s našimi paní učitelkami si budete přečítat. A dávejte dobrý pozor, protože já budu číst v tom pořadí první A, první B, první C. Paní učitelka musí tak nějak rozestoupit, protože budete chodit vždy k té své paní učitelce. První A paní učitelka Soňa Kovalová, první B paní učitelka Jana Žikrová a první C paní učitelka Věra Danišová. První A. Milan Březina. Máme tady Milanku Březinu. Pověš, Milanku. Paní učitelce, pojďte. Tak, paní učitelce. První B. František Fiala. První C. Vanessa Coufalová. A pamatujte si, která je vaše paní učitelka. Yes.
Hrdlíková, první B Luboš Valenta, první C Štěpán Janáček. Thank you.
Vzhledem k tomu, jak to probíhalo za složitá, to složité přebíhání učitelka, je vidět, že tento práce není pro samé šikovné děti a o to naše práce vylepší. A nyní vás vyzývám zase k tomu, abychom se už postavili k těm předním paní učitelkám a na toho slavnostního fotografování.